Já to zkusím, přátelé, protože tamhle u záchodku sedí krásná, nádherná, plachá, úžasná čečinka, dračinka srdíčková. Ona asi uteče, ale to je jedno, my si ji natočíme. Už ta plachost není taková, co bývala, protože byly časy, byly doby, kdy dračinka opravdu vzala dráhu, jenom co se otevřely dveře, tak byla úplně někde zalezlá a schovaná. Teď samozřejmě si dává pozor, ale není to taková hrůza. Je to kočička, která k nám přišla totálně vyčerpaná, na pokraji sil. Předtím strávila týden na pražské veterinární klinice. Nepapala, dostávala léky, přišla v septickém stavu a nepapala poté ani u nás, takže vlastně dostala jícnovou sondičku, která jí posléze zachránila život. Byla dokrmována tou jícnovou sondičkou a to už se stalo u nás vícekrát. Ona si zalezla úplně do toho koutečka. Já bych ji tam nenatočila, přátelé, se omlouvám, že ji takhle vyrušuju. Ale sondička ji zachránila vlastně před jistou smrtí a ona se ze všeho vyškrábala. Dnes je to už očkovaná kočička, nedávno kontrolovaná, přeočkovaná, krevní zkoušku měla v pořádku a je to až neuvěřitelné, že to takhle všechno vlastně dobře dopadlo. Takže z toho máme velkou radost. Někdy opravdu tělíčko je vyčerpané a pak se dá plně dohromady, takže z toho máme velkou radost. Já to videjko ukončím a někdy se natočíme videjko další, aby byla, ona se čistila, Bronička až přepadla. Takže mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, dračinka vás zdraví, ozveme se zase.